Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa a je tady dneska se mnou Filip a je tady jeho trojka. A to znamená, že dneska se dozvíte dvě důležité věci. Ta první je to, co všechno jsme schopni při prověření vozu vyčíst z diagnostiky a ze servisního menu auta. A ta druhá věc, takový malinký bonus, bude to, jak Filipova trojka je na tom po nějakých 190 tisících kilometrech. Je to 2019, takže řekněme už starší Tesla a pojďme si ukázat, jak je na tom. Než začneme se samotným videem, tak vás poprosím dát odběr tomuto kanálu. Ten jeden klik vás nic nestojí a nám to moc pomůže k tomu, aby jsme se mohli rozvíjet a přinášet vám kvalitnější videa právě o elektromobilitě. No a pokud i vy uvažujete o nějakým elektrickým miláčkovi a hledáte lidi, kteří by vám pomohli s jeho prověřením a přihlášení na značek a kompletním servisem, tak budu rád, když se mi ozvete tady na ten e-mail a budeme moc rozšířit komunitu elektromobilitě o další z vás. Tak Filipe, první otázka je, kde se vlastně nachází ta diagnostika, nebo kam se připojuje vlastně ta diagnostiková jednotka? Diagnostika se připojuje tady ke středovému tunelu. Jasný, ale není to tak úplně jednoduchý, protože vlastně se tam musí rozpojit tak dva kabely a vlastně dá se mezi článek. Přesně mezi tak. To. Auto se mezi tím musí vypnout, když se tam bude tak připojovat. Musíte dodržovat určitý pravidla, abyste si neponičili vašeho elektrického miláčka. Abyste si tam nehodili víc chyb, než to auto vlastně má, že jo? Přesně tak. A teď si ještě ukážeme nějaký důležitý informace ohledně samostatných těch jednotek, protože my jsme si taky prošli takovým peklem, kdy jsme chtěli strašně ušetřit a kupovali jsme různý ukaž to prosím tě na kameru, kdy jsme si taky prošli takovým tím jako čecháctvím, že přece z toho AliExpressu ušetříme. Přesně tak. Takže tady jsme různý bluetoothový moduly. Tak. Ano. A prostě nemá to cenu, přátelé. Nemá to cenu, nefunguje to. Nefunguje to. Prostě opravdu musí být tady ten druhý drahý OBD link, který jakoby stojí celkem dost peněz, takže pokud uvažujete i o vlastní diagnostice, tak rozhodně nešetřete. A tady jsou potom důležitý tady ty adaptéry. Adaptéry, přesně tak. Je to vlastně na trojku, na S-ko, na X-ko a na Y-ko. Takže vy vlastně musíte mít několik módů. A tady to vlastně je v podstatě na tu trojku, kdy vlastně vy to musíte rozpojit a dát to jako mezi kus mezi to. A až tady do toho vlastně napojíte to OBDčko. Tak, super. Tohle bychom měli. A teď si pojďme ukázat servisní menu, co tam tak nějak jako zjistíme. A pak si ukážeme samotnou diagnostiku. Super, takže spustili jsme servisní menu a tady podle mýho názoru je nejdůležitější tohle, což je vlastně soupis alertů, který vlastně auto hlásí a je velice důležitý, aby aktivní alert vlastně nebyl žádnej. Samozřejmě je důležitý pročíst i ty ostatní a samozřejmě pokud tam bude nějaká závažná chyba, tak to ověřujeme prostě v různých fórech a tak dále a pokud by to bylo něco opravdu důležitýho, jednou se nám stalo, že to hlásilo nízkou voltáž u 12V baterky a tak jsme to ověřovali a kolik vlastně by stála třeba jako nová baterka plus práce a hlavně co se týče tý opravy, jestli třeba to není jenom jako sporadická chyba, protože to auto tam třeba dlouho stálo a tak dále. Je potřeba si vždycky poradit s těma chybama a posoudit nějakou závažnost těch samotných chyb. Tak, ale to není všechno. Ukaž nám co dalšího. Dalšího, co se dá zjistit. Tak samozřejmě dá se zjistit, jestli fungují všechny kamery, jestli nejsou rozkalibrovaný a tak dále. S tím, že kalibrace kamer se dá udělat i normálně, není potřeba k tomu teda jakoby ke kalibraci kamery diagnostika. Akorát je potřeba jet zhruba 30 km testovací jízdu, aby se to skalibrovalo. Pokud má auto senzory, tak se dá zjistit, jestli jsou všechny senzory OK, to jsou vlastně parkovací senzory. Když senzory nemá, tak vlastně tahle ta nabídka tady není. Další co je, tak je konektivita, dá se zjistit, jestli funguje vlastně vnitřní SIM karta, jak je LTE status, jestli je připojená k LTE síti, eventuálně k Wi-Fi síti.
Další, co se dá zjistit, tak ohledně nabíjení. Teď momentálně samozřejmě nenabíjíme, ale když tak Martin vám může dát do prostřihu, mám tam fotečku, když se nabíjel na superchargeru, relativně vybitej, že to jakoby nabíjelo celkem dosti velkým proudem. Bylo to také nějaký 258 kW a při nějakých necelých 400 V asi 620 A nebo kolik. Tak, tady se akorát samozřejmě dá zjistit minimální teplota baterky, maximální teplota baterky, jestli jsou kontakty, jestli jsou sepnutý, rozpojený a tak dále. Tady máme, nakolik je nabitá baterka. Dá se udělat dokonce i tady na tom autě, se dá udělat jakoby test baterie s tím, že je potřeba tu baterku vybít, dejme tomu, pod 10% a připojit to doma na ACčko, na wallbox, ale ten hill test jako trvá třeba 12 hodin, ne-li déle. Protože on vlastně tu baterku úplně vybije a nabije do 100%, s tím, že vlastně tam nechá ještě vyrovnat články a zjistí vlastně, kolik ještě v té baterce, kolik ještě použitelných kilowatt. Pak jsou tady kontaktory, vlastně, jestli je všechno v pořádku, jestli zadní motor, přední motor, kompresor, a já tady teda nemám, tady u této Tesly není ještě tepelné čerpadlo, to znamená, že tady je vlastně klasická topná spirála. Další věc, co tady je, tady si můžeme kouknout vlastně na stav baterie, vždycky to HV baterka OK, a teď tady jsou vlastně spína nebo stykače na rychlé dobíjení. Tohle je power conversion systém, to je vlastně jakoby nabíječka. Pak se tady dá, ale pozor na to, jako dá se tady vyrezetovat nějaké nastavení nebo tohleto, ale pokud nevíte, co děláte, tak určitě na to nešahat. To je plusový kontakt, OK. Negativní kontakt, OK, to je jakoby plus a minus, že je všechno v pořádku. A tady, a měla by tady být tohle je pyropojistka. V případě, když vám vylítnou airbagy, tak ta pojistka se vlastně přepálí a odpojí tu hlavní baterku od celého auta, aby nedošlo k požáru nebo něco takového, nebo aby náhodou se nestalo, že by, kdyby bylo hodně zdeformovaný auto, aby třeba plusový kontakt se nedostal jakoby na kastly, abyste prostě nedostali ránu. Tak, další věc, co se tady dá zjistit, tady se dá zjistit ještě, jak je na tom ta 12V baterka, já tady mám ještě tu klasickou olověnou a tam je voltáž nějakých 13,3 V, takže v pořádku. Další věc se tady dá zjistit, že baterka je nabitá na skoro 78%, ale ukazuje 76%. Je tam vždycky buffer. Někdy ten buffer může být, záleží podle toho, jak je moc skalibrovaná. Když je rozkalibrovaná, tak ten buffer se třeba udělá až 5%. To znamená, že vlastně jakoby baterka ve skutečnosti je nabitá víc, než vy máte, než vám ukazuje přímo auto, je to z toho důvodu, aby se nestalo, když je rozkalibrovaná baterka, aby se nestalo, že prostě byste měli třeba 2% a auto by najednou umřelo. Takže prostě fakt to auto dojede do nuly a ví, že tam je ještě prostě nějaká rezervička v tom. Tak, tady máme ještě nastavení volantu. Tady se dá, když třeba si necháváte dělat zbíhavost nebo takhle, tak je dobrý v to servisním menu si dát prostě volant, aby byl na nulové poloze. Já teď mám stočený volant, takže prostě to jakoby ukazuje, ale prostě dá se dát, aby byl na nulový poloze a pak si můžete nechat udělat zbíhavost. A ještě se tady dá, samozřejmě tady se, jestli jsou v pořádku, ovladače oken vlastně, to je jenom prostě to, jestli jsou skalibrovaný, jestli jdou na to, jinak se eventuálně dají dokalibrovat. A jinak samozřejmě dá se i tady nastavit, ale to se dá i v klasickém servisu, že když potřebujete vyměnit stěrače, tak se dají do servisní polohy. No, takže spoustu zajímavých informací. Tady vidíme, že vlastně je to starší Tesla, takže ještě tady nemá Ryzen, ale klasický Atom. Má tady hardwareový počítač pro full safe driving, mileage a vinko a aktuální verzi firmwareu. A ještě teda jedna věc, když třeba máte problém nebo si nejste jistý, jestli vám třeba funguje pořádně dotyk, tak tady je i vlastně na touchscreen, takže vy si můžete vlastně takhle zkontrolovat dotyk, jestli to prostě někde funguje nebo někde vynechává nebo takhle, jo? Krásný, Filipe, to prodáme do muzea umění toho. To je mistrovský dílo. A takhle z toho vylezeš, jo? Já jsem tam jednou byl, ty vole, já už nevím, jak jsem byl, jo. Pecka,
Takže to bylo servisní menu a teď se vrhneme na samotnou diagnostiku a povíme si o tom, co tam dokážeme zjistit. Auto jsme propojili s mobilním telefonem přes ten OBD adaptér, spustili jsme aplikaci Scan My Tesla a teď nám Filip poví, co všechno tam může vyčíst. Tak. Prvotní, co se koukneme, tak je tady vlastně jakoby datum, takzvaný datum narození auta. Je tady rok 2019, 5. měsíc, 20. den a 10 hodin 46 minut. Auto vyjelo z linky ve Fremontu, tohle to zrovna ve Fremontu. To jenom se kontroluje pro případ, kdyby auto bylo třeba hodně dlouho jakoby skladovka, nebo takzvaně, jak dneska obmlazují auta, že prostě v techničáku je napsáno, že vlastně to auto prodali až třeba v roce 2020 nebo 2021 nebo takhle, tak tady se dá prostě zjistit, ne, že to auto opravdu je prostě z roku 2019, že prostě je to nesmysl, aby to někde leželo prostě dva roky nebo takhle. Tak, další věc, co se dá, tak dokážu zjistit, kolik je nabito rychlým nabíjením nebo pomalým AC nabíjením, anebo kolik se zregenerovalo. Takže přímo tato moje Tesla, ta trojka, tak má na je to 189 600 km a nějaký drobný, s tím, že celkově 36,454 MW bylo spotřebováno v tom autě. Z toho zregenerováno bylo 9,383 MW, ACčkem, to znamená pomalým nabíjením, bylo 10,643 MW nabito. A pozor, tohleto auto mělo fakt těžký život, kde DCčkem 31,635 MW spotřebováno. Takže třikrát tolik než ACčkem. Třikrát tolik než ACčkem, přesně tak. Ale je i dobrý vidět, že vlastně regenerace v tomhle tom autě je 25,7% zastoupená vlastně v celkové spotřebě toho auta. Tak dál tady se můžeme kouknout, jak jsou rozbalancované články. Většinou se stává, když třeba auto delší dobu stojí, nebo se prostě jakoby nevybylo někdy pod třeba 10%, nebo zase nenabylo se, dejme tomu, na 100%, tak se stává, že se rozbalancují články, tak tady vidíme vlastně voltáž těch článků, tady je teda, zrovna koukám, imbalance nějakých 4 mV, takže to, což je prostě vlastně jakoby nic, to znamená, všechny články jsou zbalancované. Ale stalo se nám u jednoho SRka, že bylo, že zrovna ty SRka, který mají LiFe po články, tak tam se doporučuje právě aspoň jednou za týden to auto nabít, ale zákazník nebo respektive původní majitel měl nastaveno, že dobíjet jenom do 50%. A jak to takhle prostě dobíjel těch půl roku těch 50%, tak se mi stalo, že jsem přijel na nabíječku, auto mě ukazovalo 2%, jakmile jsem připojil nabíječku, tak najednou to vyskočilo na 8%. To znamená, že vlastně jakoby, že se to začalo srovnávat to auto, že se začaly balancovat články a tak dále. Takže což taky jako by není úplně špatný. Jednou za čas, neříkám dělat to každý den, nebo tohleto u těch LiFe po článku, ano, ale u těch Lionek třeba jednou za rok to nechat vybít opravdu pod těch 10% a nechat to třeba nevím hodinu jakoby ustát pod těch 10% a nabít to do 100%, ale s tím, že do 100%, ale nechat ještě třeba hodinu, dvě zapnutý kabel pořád v autě, protože oni se jakoby ty články doladí. To znamená, že i když nabíjení skončí, tak občas je tam, že třeba 2 kW najednou to začne dobíjet a tak dále, jo? Že tady to balancování článku, já bych to dělal osobně častěji, protože té baterce to zas tolik jakoby nevadí, pokud ji nabijete na těch 100% a potom vlastně hned pojedete, hned ji budete vybíjet. A i když nemám rád, když někdo nabíjí na 100%, tak ale na DC nabíječkách se to balancování článků dělá líp a paradoxně na superchargerech se to dělá úplně nejlíp, protože ta palubní nabíječka, co máte v autě, pokud to nabíjíte ACčkem, tak funguje asi do 1,5 kW nebo něco takového a to balancování potřebuje daleko i míň, aby to jako fakt jako dokonale vyrovnalo. Takže pokud to budete balancovat na DCčkách, na těch rychlonabíječkách, tak vám to vlastně jako líp vybalancuje než to klasický ACčko. To je takový moje pozorování, co jsem zjistil.
Tak jedeme dál, Filipe, promiň, že tak, jsem ti do toho skočil. Tady ještě pak zase, když si dáme baterku, tak dokážu zjistit samozřejmě aktuální odběr nebo aktuální napětí baterky. Teď máme při 76% nějakých 388 V. Když se mrkneme, tak Lionky baterky zrovna ty mají nabíjecí napětí, nebo tak maximální nabíjecí napětí zhruba nějakých 4,2 V a Tesla používá maximálně 4,03, je to kvůli tomu prostě, aby ta baterka tolik nedegradovala. A nejnižší teda je 2,4 nebo 240 V, to znamená 2,4 V jakoby na článek. Tak, dále, co se tady dá zjistit? Tak, teď v baterce mě teď zbývá jakoby celkově použitelných 67,7 kWh jakoby úložiště, s tím, že baterka, když byla úplně nová, tak měla 77,8, což je jakoby o 10 kW míň, ale s tím, že tam musím ještě odečíst buffer. A ten buffer aktuálně teď je 3,05 kWh. Mám to i v aplikaci Tesi a Tesi používám zhruba půl roku, vlastně co mám auto, a i ta Tesi po těch půl roce se srovnala, že mi ukazuje taky, že v baterce zbývá nějaké 67,5 kWh baterie, jakoby aktuálně použitelné baterie. OK, máme tam ještě něco zajímavého, co stojí za řeč? Tak jako takhle, zajímavého tady toho je strašně moc, ale to je spíš pro hračičky, to video by bylo pak dlouhý. Ale my jsme tady vlastně vybrali to nejzákladnější, co používáme, když vlastně zjišťujeme, jak je na tom vozidlo. Takže si myslím, že tohle to jsou prostě ty základní věci, co jsou 100% potřeba vědět, prostě když člověk si kupuje třeba ojetý elektromobil. To bylo jenom pár takových zajímavých parametrů právě, co můžeme vyčíst z diagnostiky, co používáme právě, jak říkal Filip, pro to, aby jsme vám mohli to auto prověřit v maximální možný míře, co jsme schopní. Pokud i vy budete mít zájem o nějakého elektrického miláčka, budeme rádi, když se na nás obrátíte, rádi vám auto prověříme, zkontrolujeme a samozřejmě veškerou tu administrativu s tím spojenou zařídíme. Asi nemusím zmiňovat, že samozřejmě v rámci toho prověření měříme i lák a kontrolujeme stav vozidla, že se díváme, jak vypadají ramena, jak vypadá auto ze spoda a tak dále. To jsou takové základní věci, takže to ani jakoby nezmiňuji, ale pro jistotu jenom taková malá vsuvka. Auto od nás dostanete na značkách, přihlášený okamžitě k používání. Celý ten proces trvá zhruba nějaký 3 až 4 dny od prvního kontaktu. Rádi vám pomůžeme i s doplňkovýma službama, to znamená pojištění vozu, vhodnej wallbox, elektrikář a já nevím co všechno. Všechno komplet, jeden balíček. Budu moc rád, pokud navštívíte naše internetové stránky anebo nám rovnou napíšete tady na ten e-mail. Tohle by bylo všechno. Moc děkujeme za to, že jste nám věnovali čas. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj. Čau.